Tak postavíme se, ano? Na 3. Jsem měla mrtvičku, která mě způsobila ochrnutí pravé nohy a taky pravé ruky částečné. Po té mrtvici jsem vůbec nemluvila a vypracovala jsem se jedině tak, že se mě věnovaly děti a já jsem s nima mluvila a tak jsem se rozmluvila. No tak já jsem měla opravdu život velice bohatý. Jsme bydleli napřed ve Ždárnech, protože táta tam byl lesmistr. No a pak jsme se přestěhovali do Boskovic, tam bylo krásně, vonilo tam dřevo všude. A pak jsem chodila do Boskovic do školy. Mám zajímavý zážitek, že paní učitelka byla fousatá a vždycky, když se nade mnou sklonila a něco ode mě chtěla, tak mě lechtala na tváři. A pak jsem byla v Brně na Vysoké. Já jsem studovala ruštinu a angličtinu a přitom jsem dělala i filozofii. Po Vysoké jsem se přestěhovala do malinké svobodárny. Tam jsem se seznámila se svým mužem. Oba vlastně byli v Radosti. To byl soubor, který jsem založila při vyučování na vysoké škole. Byl to soubor tanců a písní a já jsem tam dělala všecko. Dělala jsem tam dramaturga. Do dneška se scházíme ze členy Radosti. I tady, když jsou na vozejku, tak za mnou jezdí a je to velmi příjemné. Pak jsem nastoupila do rozhlasu, protože jsem psala humorní skeče. Tam jsem zažila taky spoustu zajímavých věcí, i okupaci. Tam jsem teda zažila taky, co to je, když člověk nemůže dělat to, co chce, ale dělá to, co musí. Pak jsem se dozvěděla, že mám dělat na Kaunicové. Bylo to na vysílání, který se nazývalo Na stadioně. Tam se vysílalo všechno, co nosili lidi z ulic a venku stále hlídkoval rozhlasový vůz, který by byl upozornil, kdyby se tam objevily tanky. Já jsem musela z rozhlasu odejít proto, že když se vrátil potom normální vysílání, tak už prostě to nebylo ono, protože jsem nemohla říkat to, co jsem chtěla. Musela jsem neustále uhýbat a říkat prostě věci, s kterými jsem sama vnitřně nesouhlasila. No pak jsem byla u stolařů Blánsko, a to jsem vůbec nikdy nic takového nedělala, ale oni hledali člověka, který mluví rusky. Když tam zavřeli tu provozovnu, tak jsem byla ještě v Ance a pak jsem byla ještě v Syru. Prodávala jsem uchytky a v současné době jsou v Modřicích, což je penzion pro staré lidi a nemocné lidi. Já jsem tady velice spokojená, protože jednak se o mě vzorně starají, jednak můžu být na zahradě, která je velice hezká a můžu chodit na všechny kroužky, to znamená na cvičení paměti, dělání ozdob a tak dál. No já jsem nejvíc pyšná na to, že taky cvičím, 3krát týdně cvičím v ambulatoriu a 2krát týdně cvičím na pokoji a pak vždycky jdu ven a můžu si užívat toho krásného dne a krásného zážitku. Teda se ti vysypali koky, no. Tak to stačí.